pane poslanče, a nyní požádám paní poslankyni Alenu Nohavovou s její interpelací na ministra kultury Daniela Hermana. Máte slovo. Děkuji. Vážený pane ministře, vzhledem k tomu, že se minulý pátek nekonalo výjezdní zasedání podvýboru pro kulturu v Českém Krumlově, tak využívám této interpelace, abych se vás, pane ministře, zeptala, jaké budou vaše kroky v řešení situace otáčivého hlediště v Českém Krumlově. Odstranění točny z horní části zámecké zahrady a její přesunutí kamkoliv jinam bude znamenat ztrátu atraktivity jak točny, tak i města jako takového. Na druhé straně, pokud nebude odstraněno otáčivé hlediště ze zámecké zahrady, tak zablokuje prý další přijetí českých památek do UNESCO. Ptám se vás, zda je to pravda. A pokud ano, tak to považuji za vydírání. To opravdu budeme poslouchat něčí diktát? Vždyť Český Krumlov byl zapsán do UNESCO v roce 1992 a ta točna je tam od roku 1958. Tedy při zápisu města do UNESCO byla tato skutečnost známá. Český Krumlov byl na seznam zapsán jistě i pro jiné hodnoty, než je současný stav zámeckého parku. Otáčivé hlediště patří mezi přední evropské open air scény a jde svým způsobem o unikát. Stanovisko Jihočeského kraje je dlouhodobě známé, a to zachování točny na původním místě. Obdobné je i stanovisko pana prezidenta, který při návštěvě Jihočeského kraje podpořil zachování točny. Chtěla bych znát vaše stanovisko. Já vám děkuji, paní poslankyně, za vaši interpelaci. A požádám pana ministra Daniela Hermana, aby vám odpověděl. Děkuji, vážený pane předsedající, vážená paní kolegyně, kolegové. Děkuji za tento dotaz, je to velmi důležitá věc. Jak je vám známo, nevím, kdo z vás zná tu lokalitu horní zahrady Českokrumlovského zámku, tak přesně jak zde zaznělo, ta točna je tam skoro 60 let, je v bezprostřední blízkosti letohrádku Belárie, což je mimořádně kvalitní barokní stavba. O tom je vedená diskuze. Základním prvkem barokní architektury, ať už architektury stavební nebo zahradní, je osa. Ta točna stojí v té základní centrální ose této zahrady a o tom se vlastně vede celá diskuze. Já vzhledem k tomu, že jsem jihočeský rodák, tak to má jakousi přidanou hodnotu v tom, že jsem se nemusel nijak podrobně seznamovat se situací, protože ji od svého dětství znám. Jsou zde dva momenty. Jeden, který se týká památkové péče. Samozřejmě, že Českokrumlovský zámek i přilehlé zahrady jsou zcela mimořádným památkovým objektem. Na druhou stranu je zde také už několik desítek let existující mimořádná scéna Jihočeského divadla pod nejvyšším stropem na světě. Já mám odpovědnost jako ministr kultury za oba segmenty této kulturní činnosti, tedy jak za oblast památkové péče, tak za oblast živého umění. Jsem hluboce přesvědčený o tom, že oba tyto prvky, obě tyto složky umění jsou plně kompatibilní. To znamená, že jsem se snažil od svého nástupu do funkce ministra kultury o to, abychom se dostali z kategorie ano či ne, tedy z kategorie točna v zahradě ano nebo točna v zahradě ne, do kategorie ano, ale jaká. Toto se mi podařilo, protože na mé pozvání v létě loňského roku přijeli do Českého Krumlova na inspekci dvě pracovnice UNESCO a ICOMOSu, které se na místě přesvědčily o tom, jak situace vypadá. Výsledkem této jejich expertní mise byl dopis, který jsme obdrželi někdy koncem loňského roku a jeho výsledkem skutečně je posun z kategorie ano či ne do kategorie ano, ale jaký design. Takže v tuto chvíli se pravidelně schází pracovní skupina, která řeší otázku otáčivého hlediště a řeší se ta otázka vyosení. To znamená posun
podle expertů 7-8 metrů z té barokní osy, kde skutečně to otáčivé hlediště tu osu narušuje, poněkud do, jak bych to přiblížil, prostě do vzdálenější části od té Bellarie. No, doprava záleží na tom, jak člověk stojí, prostě ta vzdálenější část od Bellarie. A bude vypsána architektonická soutěž. Zřizovatelem jeho českého divadla je statutární město České Budějovice, mé rodné město, které se v tuto chvíli potýká s neúplně komfortní situací. Nicméně pevně věřím, že to nebude mít zásadní vliv na řešení i této věci. To znamená, tato architektonická soutěž bude vypsána a z ní se očekává, že vzejdou zajímavé návrhy. Já jsem už viděl některé plány, které jsou schopny splnit očekávání vysokých nároků památkové péče. Buď to má být demontovatelná scéna, nebo zasuvatelná scéna. Zkrátka určitý stav, který by minimálně narušoval tuto barokní zahradu. Já mohu říci jednu věc, že pokud budu mít já vliv na tuto skutečnost, tak Jihočeské divadlo na této scéně v Českém Krumlově hrát bude, protože už sám Český Krumlov a existence barokního divadla v areálu zámku ukazuje, že divadlo a památková péče k sobě velmi dobře jdou. Například teď nedávno obnovené barokní divadlo ve Valtickém zámku je toho dalším svědectvím. Jsou samozřejmě někteří lidé, a ty jsou jak v oblasti památkové péče, tak i v jiných oblastech, kteří velmi výrazně akcentují jeden svůj specifický úhel pohledu na danou skutečnost, pro které ty ostatní momenty nejsou tak důležité. Tyto názory já znám, je to názor proti názoru, poslední zásadní odpovědnost bude nakonec odpovědnost Ministerstva kultury. Znovu opakuji, jsem opravdu hluboce přesvědčený o tom, že živé umění a památková péče jsou plně kompatibilní dva projevy téže kultury, které se mohou velmi dobře doplňovat pane a ministře, obohacovat nádhernou čas. Atmosféru Krumlovského zámku. Děkuji za pozornost. Já vám děkuji, pane ministře. Chci se zeptat, paní poslankyně, nebudete mít doplňující otázku. Dobře. V tom případě 23. v pořadí byla vylosována.